stojí moc sil, ale to s obrovským přehledem, podívejte na tu strašnou sílu. Tam má snad 2 závodníky, Arthur Vyšo, tohle nádherné vrcholení a Grand Prix Montreal. Petr Sagan už si hlídá Raidera se dál, už si hlídá každý atak a dokonce do toho půjde sám, tak to byla obrovská demonstrace síly. Tak víme o té jeho univerzalitě, může sadit na cokoliv a tak Petr Sagan opravdu odjíždí od balíku a pokud se mu teďka povede, tak je vymalováno dneska. Karel Evans to nebude dneska. 5,5 km už bývá Saganovi do cíle, zašlo mu klidně může zvládnout. Demonstroval tuhletu svoji, řekněme, časovkářskou sílu, i třeba na prologu okolo Alberty, který si jednoznačně podmanil. Tak to bylo jenom 7 km, ale vyhrál toho 20 vteřin. Pocato. Takže teďka se tam musí závodníci, pokud chtějí dojet Sagana, tak rychle vystřídat. A zkusit si pomoct. Ještě je to 5 km a Petr Sagan už je na čele. No a teďka přijde to klesání, které také bude nový. Zívám 5 km do cíle, je sám, asi na nic už čekat nebude a pojede si pro vítězství na Grand Prix Montreal. V Quebecu to byla velká skupina, která vlastně sprintovala, tam se sprintuje do kopce, tam to stoupání na závěru okruhu, takže dneska je to úplně něco jiného a Petr Sagan dneska atakoval zhruba 6 km před cílem na krátkém stoupání a myslím si, že jeho forma je naprosto excelentní. Těšíme se na mistrovství světa. Petr Sagan bude patřit k favoritům, odstup je obrovský. Tady zůstávají závodníci jeho skaltelů, je tam Pocato, 2 závodníci Astany, Arthur Vyšo, Ryder Hesjedal, takže teďka přichází poměrně dlouhá rovina, kde by se mohlo podařit těmto závodníkům Sagana ještě ohrozit, ale vypadá to, že všichni už také mají co dělat sami za sebou a tak to bude pro ně hodně těžké. Navíc vědí, kdo je před nimi. Petr Sagan, který umí úplně všechno. Dále se ještě klesá lehce. Sagan tady byl nejlepší zatím právě v tom roce 2010, když vyhrál Kessing. Sagan byl druhý a je to doposavad jeho jediné umístění do nejlepší desítky na tomhletom závodě. Dnes to může minimálně zopakovat, ale my bychom byli samozřejmě rádi, kdyby to ještě vylepšil. Zbývají mu poslední 4 km do cíle, ten jeho náskok pomalu, ale jistě narůstá. Teď je to 16-17 sekund a navíc v té skupině za ním se úplně nechce přimět. Myslím, že je hotovo. Petr Sagan si tak trošku ve stylu Fabiana Cancellara jede pro vítězství, tady ještě přijdou možná nechci odpočatí závodníci, ale závodníci, kteří nebyli moc vidět v těch posledních kilometrech a tak by ještě mohli mít nějakou energii v sobě, ale Petra Sagana v tuhletu chvíli sjet, to je skoro nadlidský úkol, podívejte se, jakým obrovským přehledem. Petr Sagan vypadá naprosto skvěle, nohy mu jdou jako z partesu. Petr Sagan už může počítat stovky metrů k tomu závěrečnému finiši, zbývají mu poslední 3 kilometry, tady je skupina zhruba 10 závodníků, kde jsou 2 borci Astany, taky se určitě protočí, ale budou mít co dělat, aby to stihli do finiše. Pippo Pocato, Arthur Vyšo, je tu Van Avermaet, takže ti teď musí opravdu prásnout do vod, aby to stihli pro Petra Sagana, nebo na Petra Sagana. To je Košta, jeden z vítězů Grand Prix Montreal 2800 metrů a stále tam skoro 20 sekund mezi Petrem Saganem a stíhající skupinou. Tady je to ale stále takové hodně neurovnané, závodníci nestřídají pořádně a už se to dokonce i trhá, všichni jsou na tom se silami všelijak a Petr Sagan to má 2 km do cíle. Pojď, Peťo, pojď! Go! Po 200 kilometrech a skoro 4 nastoupaných kilometrech dokáže Petr Sagan v posledním okruhu takhle atakovat. Nedělá mu problémy nic. Ani ta dlouhá distance závodu, ani to, že se jede tempo vlastně od 100 km závodu se jede opravdu velmi rychle. Tady se na něj střídá skoro 10 závodníků a Petr Sagan stále ujíždí, už mu zbývá pouze tahle ta levá zatáčka, lehce z kopce, otočí se a jedeme ve finiši. Petr Sagan si letí pro vítězství na Grand Prix Montreal.
Myslím si, že tohle to je obrovská demonstrace síly u Petra Sagana a na rozdíl od Quebecu prostě na nic nečekal, prásklo to, sám opět ukázal, že má kvality nekonečné a můžu sedět na každou závodní situaci. Poslední kilometr a Peter Sagan útočí osamoceně na vítězství na Grand Prix Quebec. Odstup lehce klesl, tam jede Ryder Hesjedal se všech sil. Ještě to bude tvrdé, Peter Sagan se sice pořád otáčí, ale už to do cíle jsou jen stovky metrů, teď bude točit ostře doprava a pak přijde ještě to stoupání, zhruba 4% stoupání, ale ten kopec má posledních 560 metrů. Tak Petře, 10 sekund. Petr už je tam naházel svůj ideální převod a za ním útočí Ryder Hesjedal. Poslední zbytky energie, do toho musí investovat teď Peter Sagan, ale tohle to už by stihnout měl se svojí zkušeností a obrovskou kvalitou. Pozor, za ním útočí Kanaďan Ryder Hesjedal. Motivace. To je nič! To je nič! Za nimi už Artur Vyšov. Amatéři. Vidí tu cílovou čáru teďka. Pozor, Ryder Hesjedal jede ještě velmi dobré tempo, jsou to stovky metrů, tohle už Peter Sagan měl stihnout. Peter Sagan je vítězem Grand Prix Montreal a jeho 4. ročníku a Slovák si tak namyslí, že tak přiveze. To je paň! Je super. Fantastickým způsobem Peter Sagan. jednorázovku 205 km dlouhou, 14 stoupané kilometr a je tu vítěz Peter. Jo, je to mnoho. Fantastické vítězství pro Petra Sagana po 5